Dnešní kauza se bude týkat takzvaných mercy killers, což se dá přeložit jako vrazi z milosti. A velmi často to bohužel vidíme v oblasti zdravotnictví. A dnes se také budeme pohybovat ve zdravotnictví, a to mezi lety 1983 a 1989 ve vídeňské všeobecné nemocnici Linz, kde figurovaly bohužel 4 ženy zaměstnané jako zdravotní sestry či zdravotní personál, kteří v pavilonu 5, který bohužel později dostal přezdívku pavilon smrti, pomáhali, to jsou velké úvozovky, s asistovanou sebevraždou mnoha pacientů, kteří byli právě na tomto pavilonu 5. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Takže dnes máme 4 vražedkyně v jednom. Bohužel jedná se o 4 zaměstnankyně zdravotnického zařízení, které pracovaly v 80. letech, v 70. a 80. letech ve vídeňské všeobecné nemocnici Linz. Začalo to údajně tím, že pomáhali nemohoucím pacientům, kteří se už jen trápili k tomu, aby už neměli bolesti. Ale velmi rychle se to zvrhlo téměř neřízené vraždění kohokoliv, kdo se ženám znelíbil. Pokud jste byli na jejich poměry moc otravní, nebo jste se nechovali přesně tak, jak by oni chtěli, nebo jste třeba byli až moc nemohoucí a oni s vámi měli moc práce, mohli jste si být jistí, že budete na seznamu těchto takzvaných andělů smrti. A že vám tyto 4 ženy dopomohou k rychlé a bohužel bolestivé smrti. Takže trošku dramatický začátek našeho příběhu, ale bohužel to tak je. Oni ti takzvaní vrazi z milosti jsou velmi nebezpeční, zvláště pokud se to týká vrahů, kteří pracují ve zdravotnictví. Náš asi nejznámější sériový vrah právě tohoto typu z České republiky je Petr Zelenka. Dělal v zásadě úplně to stejné a bohužel těch příkladů velmi podobných vrahů nalezneme po celém světě poměrně dost. Takže možná za začátek něco málo o tom, co vlastně je to mercy killer, neboli vrah z milosti. Je to i podle toho názvu, to celkem dává smysl, vrah a jeho motivace je ze začátku možná i pozitivní, nebo možná i k něčemu dobrá. Dost často k tomu dochází právě, když je to někdo ze zdravotního personálu a pracuje s velmi nemocnými lidmi, kteří jsou upoutáni na lůžko nebo trpí velkou bolestí. Sice jsem nikdy ve zdravotnictví nepracovala, ale můj muž ve zdravotnictví jednu dobu pracoval a potvrdil mi, že je to opravdu poměrně bohužel častá situace, kdy za vámi ten člověk, ten pacient přijde a prosí vás, abyste mu pomohli. A tím myslí, abyste mu pomohli zemřít, protože už prostě se nechce trápit, je nemohoucí, má bolesti, prostě už ho to nebaví a chce z tohoto světa pryč. Na vás, jako na zdravotníkovi, je ovšem to, abyste nepodlehli těmto žádostem, protože to je prostě nemorální a neetické a vy máte pomáhat lidem a ne je zabíjet. Tohleto téma je poměrně takové citlivé, řekla bych, protože asistovaná sebevražda v určitých situacích a tohle je zrovna ta situace, kdy si myslím, že ta diskuze by se měla otevřít, protože měla jsem to štěstí, že nikdo z naší rodiny nikdy v takové situaci nebyl, ale dokážu si představit, že člověk se dostane do tak šílené situace, kdy už prostě se sám rozhodne, že nechce pokračovat dál. Vraťme se tedy k naší kauze. Naše 4 ženy, přezdívané andělé smrti ze Všeobecné vídeňské nemocnice v Linz, se jmenovaly Waltraud Wagner, Irene Leidolf, Maria Gruber a Stefania Mayer. Údajně měla tato čtveřice zavraždit 42 pacientů, nicméně podle výpovědí některých z těchto 4 žen později u soudu vypadá to, že nakonec mají na svědomí klidně i něco přes 100 obětí. Některé zdroje se nebojí dokonce uvádět čísla 200 či dokonce 300.
Prokázány jim byly vraždy ve 42 případech, ale řekneme si velmi brzo, proč to bylo docela těžké vůbec potvrdit, zdali pacienti zemřeli násilnou smrtí, či zda zemřeli přirozeně. Je těžké odhadnout, jaký byl ten celkový počet pacientů. Všeobecná nemocnice Linz, která leží ve Vídni v Rakousku, je jedna z největších všeobecných nemocnic celého státu a byla založena v roce 1839. Pavilon 5, později přezdívaný pavilon smrti, byl určen přímo pro pacienty, kteří byli takzvanými těžkými případy. Byli to starší pacienti, pacienti upoutáni na lůžko, někteří pacienti, kteří byli duševně nemocní, byli neukáznění a vyžadovali takzvanou zvláštní pozornost. Ženou číslo 1 tady tohoto vražedného ženského spolku byla Waltrud Wagner. Té, když bylo 23 let, byla vlastně úplně první, která se dostala tady k tomuto termínu asistované sebevraždy. Právě když jí bylo 23, tak ji požádala jedna z pacientek, 77letá žena, aby ukončila, jak to sama nazvala, ukončila její trápení. Waltrud, jako každá normální lidská bytost, tak samozřejmě nebyla pro, přemýšlela nad tím a nechala se nicméně tou pacientkou přemluvit a podala jí větší dávku morfia, než měla dostat. Tím pádem paní ulehla, v zásadě usnula a v klidu zemřela. Můžu jenom odhadovat, ale myslím si, že v tu chvíli měla Waltrud pocit, že opravdu té ženě pomáhá a nedělala to z žádného jiného důvodu. Bohužel velmi rychle se dostavil takový ten pocit, mám nad něčím životem plnou moc. A jsem vlastně v zásadě jako Bůh, můžu rozhodovat, kdo zemře a kdo zůstane žít. A velmi rychle se Waltrud dostala přes tu tenoučkou hranici a začala postupně více a více pacientům takto pomáhat. Už se úplně nedozvíme, zdali to byli podobní pacienti jako ta úplně první pacientka, že by o to sami požádali, anebo Waltrud si začala prostě hrát na Boha a začala si sama vybírat a rozhodovat, zdali ten pacient je nevyléčitelně nemocný a nemá smysl, aby se trápil, tím pádem mu pomůže, anebo zdali prostě jenom má pocit, že už se o něj nechce starat. Tady je právě to období do toho roku 1983, kdy úplně přesně nevíme, kolik pacientů Waltrud sama, protože zatím figurovala pouze jako sama, zavraždila. Waltrud nepracovala samozřejmě v tomto pavilonu 5 sama, ale pracovala se spoustou jiných žen. Všechny tyto ženy mimochodem pracovaly na nočních směnách, nejčastěji na nočních směnách, a Waltrud napadlo, že by je mohla zasvětit do tohoto jejího plánu, způsobu pomáhání, nevím, jak to nazvat. Říká se, že Waltrud byla velmi charismatická, takže jí netrvalo úplně moc dlouho, aby své kolegyně přesvědčila o tom, že je to dobrá věc a že by to měli zkoušet všechny dohromady. Jednou z nich byla 19-letá Maria Gruber, která mimochodem si myslím, že oficiálně nesměla pracovat jako zdravotní sestra, protože, co jsem o ní přečetla, bylo, že předčasně ukončila ošetřovatelskou školu, takže předpokládám, že oficiálně tam pracovala asi spíše jako ošetřovatel, anebo já se v tom, omlouvám se, já se v těch zdravotnických pozicích úplně nevyznám na 100%, předpokládám, že tam spíše pracovala jako pomocný personál, než jako oficiální zdravotní sestra. Další z žen, 21-letá Irene Leindolf, byla vdaná, ale spíše než se svým manželem, tak trávila čas s dalšími ženami a vyházovala si z kopítka a také velmi rychle souhlasila, že se přidá k Marii a k Waltrud. A poslední do čtveřice byla nejstarší ze všech čtyřech žen, 43-letá Stefania Mayer, která mimochodem již v té době byla babičkou a původně emigrovala do Rakouska z Jugoslávie. Všechny tyto čtyři ženy máme tedy dohromady. A od toho roku 1983 oficiálně, neoficiálně, pracovali všechny čtyři spolu. Waltrud, jakožto vůdkyně této skupiny, tak v zásadě rozhodovala o tom, kdo zemře, kdo nezemře. Jejich původní modus operandi bylo předávkování léky. Často morfiem, rohypnolem nebo inzulínem. Všechno bylo podáváno
injekčně a mimochodem Waltrud figurovala trošičku i jakoby učitelka, protože ostatní tři ženy naučila, jak podávat tu smrtelnou dávku, aby na ně pokud možno nepřišli. Tohle byl jejich původní modus operandi, nicméně poměrně rychle Waltrud vymyslela svoji speciální metodu. Říkali tomu vodní léčba a bylo to naprosto šokující. Jedna z žen držela pacienta na lůžku, druhá žena mu držela zacpaný nos a otevřenou pusu, vytažený jazyk z pusy a další žena lila do úst tomu pacientu vodu. Tím pádem ho prakticky nutili polikat tu vodu a s největší pravděpodobností velmi rychle i vdechnout tu vodu, takže pacient utonul. Prakticky příčina smrti těchto pacientů bylo utonutí. Vzhledem k tomu, že za A při pitvě, pokud ten pacient zemřel v nemocnici a byl to s největší pravděpodobností starší člověk, který byl nemohoucí a upoutaný na lůžko, patologa by nikdy nenapadlo napsat příčinu smrti utonutí. Nikoho by to upřímně nenapadlo, že by ten člověk mohl utonout. Navíc v kombinaci s tím, že mnoho z těchto starších pacientů mělo příčinou nemocí a toho, že dlouho leželi na lůžku, měli často zápal plic a vůbec měli vodu v plicích. Takže to, že se našla při pitvě voda v plicích, nepřišlo patologům až tak zvláštní. Navíc, jak jsem zmiňovala na začátku, všechny ženy si vždy vybírali starší pacienty, ze začátku opravdu nevyléčitelné pacienty. Takže to byli pacienti v posledním stádiu rakoviny a podobně, takže úplně tak moc nepřišlo personálu zvláštní, že ta úmrtnost pacientů se poměrně zvýšila. Navíc ty ženy byly chytré. Nebylo to tak, že by každý den zabíjeli desítky lidí, dávali si pozor. Tím pádem úplně nikomu nenapadlo, že by se mohlo dít něco zlého. Přece jenom pracují s hodně starými pacienty, často s nevyléčitelnými pacienty. Navíc i ten pavilon obecně je určený právě pro ty těžké případy. Takže zatím si ženy dávají pozor a s velkou dávkou optimismu se zaměřují na pacienty, kteří trpí, které tímto způsobem osvobodí. Samozřejmě mluvím o té první verzi toho zabíjení, kdy je předávkovali léky, ne o tom, jak je se snažili topit. To samozřejmě nemá absolutně nic společného s tím, že byste někomu chtěli odpomoct od bolesti. To už je prostě sadistické a zvrácené. Zmínila jsem tedy, že ženy se bohužel velmi rychle zvrhly. A místo toho, aby vybírali pacienty, kteří jsou nevyléčitelně nemocní, velmi rychle se to zvrhlo téměř jak v koncentrační tábor. Kdykoliv, jak jsem zmínila na začátku, Waltrud kdykoliv prostě měla pocit, že člověk jí něco ošklivého řekl, nechoval se tak, jak by se měl chovat, nebo snad jí moc obtěžoval během té noční směny, tak dostal takzvaný lístek k Bohu. Což v zásadě znamenalo, že byl další na řadě. Zajímavostí, i když smutnou zajímavostí, byl také fakt, kdy policie v roce 1989 později při soudu a při tom vyšetřování uvedla, že kdyby vedení nemocnice spolupracovalo s policií dříve, už v roce 1988, kdy se poprvé začaly ukazovat nějaké zvláštnosti a lidé se začali ptát, mohli zachránit minimálně 22 dalších lidských životů. Předpokládám, že si prostě to vedení nemocnice v zásadě jakoby snažilo chránit svůj vlastní zadek, když to řeknu hodně nekorektně. Doktoři, kteří vlastně byli vedoucími těchto 4 žen, tak věděli, že pokud něco takového praskne, tak to bude na ně. A taky, že bylo. Není dobrý krok, když se rozhodnete zabořit hlavu do písku a dělat, že se nic neděje. To prostě takhle to nefunguje. Odhalení andělů smrti bylo jejich vina, což je jenom dobře mimochodem, ale mohlo k tomu taky dojít dřív. Mohlo se ušetřit více lidských životů. Všechny 4 ženy totiž velmi často a velmi rády chodily do místních restaurací a hospod, kde si po těch směnách prostě vyhodili z kopítka, pili, často se opili, chichotali se a povídali si
Úplně prostě je vidět, jak si nevážili vůbec toho lidského života, protože si dělali legraci ze svých obětí. Jednoho takového večera v únoru v roce 1989 právě všechny čtyři ženy takto seděly v hospodě, už byly lehce opité, takže byly hlučnější, než měly být a začaly si dělat legraci právě z poslední z jejich obětí, která údajně Waltrud nazvala obyčejnou běhnou, a tím si v zásadě spečetila svůj osud, protože jí podali tu jejich vodní léčbu. A strašně se tomu prostě smáli a měli z toho hroznou legraci, jak se jim to dobře vyšlo a jak se ta oběť během té léčby chovala a podobně. Bohužel pro ně, díky bohu, nedaleko u stolku seděl lékař, který pracoval v té stejné nemocnici a zaslechl, jak se o tom ty čtyři ženy baví, pochopil, i přestože používali nějaký ten určitý žargon zdravotnický, tak pochopil, o čem se baví a byl šokován, co slyší. I hned druhý den ráno zašel na policii a oznámil, že má podezření, že tyto čtyři ženy ve všeobecné nemocnici v Lines dělají, co nemají. Policie to nebrala na lehkou váhu a i hned započala vyšetřování, ale narazili právě tady na tohleto mlčení, nespolupráci ze strany nemocnice jako takové, takže trvalo 6 týdnů, než byli schopni nashromáždit dostatek důkazů na to, aby mohli všechny 4 ženy. K tomu došlo 7. dubna v roce 1989. Při prvním vyslýchání všech 4 žen se Waltrud samotná přiznala, že dopomohla k takzvanému setkání se s Bohem, či že jim zajistila lůžko u Boha u 39 případů. Jak jsem zmínila, že jedna z žen při vyslýchání uvedla, že si myslí, že Waltrud má na svědomí mnohem více životů, tak to byla Irene Leindorf. Ta uvedla, že na základě rozhovoru, které měla s Waltrud, si myslí, že ona má na svědomí minimálně 100 lidských životů. Jakmile se blížilo datum soudu, samotná Waltrud by ze začátku byla téměř až pyšná na to, kolika lidem pomohla, najednou změnila svou výpověď a stáhla počet těch obětí, údajných obětí, které ona tvrdila, že měla na svědomí, z 39 na pouhých, zase v uvozovkách, pouhých 10. Na to jí soud ani předseda soudu rozhodně neskočili. Dokonce jsem četla i vyjádření, že soudce jí řekl, ty čísla bychom si mohli začít vymýšlet stejně tak, jako vy si vymýšlíte. Takže nikdo nebral úplně v potaz to, zda Waltrud se sama přiznala k 39 nebo k 10, brali to prostě úplně stejně. Na co se samozřejmě museli dívat, byly ovšem fyzické důkazy. Těch bohužel nebylo moc, právě protože ženy pracovaly velmi opatrně a velmi vychytrale, bohužel. Ty pitvy často neprokázaly cizí zavinění a tak bylo velmi těžké prokázat, že tyto ženy měly se smrtí něco společného. Nakonec před soudem vykrystalizovalo 42 prokázaných případů vražd, ale ani z těch 42 případů, ne všechny, byla obžaloba schopná na 100% prokázat těmto ženám. Nicméně byli schopni prokázat jich dostatek na to, aby ženy byly odsouzeny. V březnu v roce 1991 byly všechny 4 ženy odsouzeny a výška jejich trestů se lišila. Waltrud Wagner a Irene Leidolf byly odsouzeny k doživotnímu trestu vězení. Waltrud byla odsouzená za 15 vražd, 17 pokusů o vraždu a za 2 případy napadení. Leidolf byla odsouzena za 5 vražd. Ostatní 2 ženy, tedy Maria Gruber a Stefania Mayer, nedostali doživotní tresty, ale dostali tresty 15 let odnětí svobody. Byli totiž odsouzeni jako spoluúčastníci. A místo toho, aby byli odsouzeni za vraždu, byli odsouzeni za zabití, která má nižší sazby než vražda. Některé zdroje uvádějí, že Maria Gruber dostala 20 let odnětí svobody, některé zdroje uvádí, že obě 2 dostali 15, tak upřímně nevím. Nicméně výsledek je v zásadě stejný. Jak jste si už určitě dokázali vypočítat, Maria Gruber i Stefania Mayer byly před několika lety propuštěny z vězení po odpykání toho trestu a byla jim dokonce změněna identita, prý údajně kvůli tomu, aby se zamezilo nějakému šikanování na veřejnosti. Ani Waltrud, ani Irene
nesedí ve vězení do konce života, jak by to tak vypadalo, nebo jak se zdá, když se řekne doživotní trest. Waltrud i Irén byly propuštěny v roce 2008 předčasně po odpykání 18 let vězení údajně za dobré chování. Takže momentálně jsou všechny čtyři ženy na svobodě. S největší pravděpodobností i Waltrud, i Irén mají nyní změněnou identitu, stejně tak jako Maria a Stefania. Nicméně o tom jsem se úplně moc nedočetla a bylo to jenom jako zmíněné v některých německých článcích nebo v rakouských článcích, že asi se jim změnila identita, ale nikdo to úplně moc neví. Bylo by to logické, vzhledem k tomu, že to udělali u těch předchozích dvou. Nicméně, jako vždy, otevřelo to takovou otázku doživotní trest a vlastně za to, že se během těch 18 let chovali slušně ve vězení, tak je propustili. Přitom měli na svědomí minimálně 40 životů, možná i přes 100 životů. A jenom proto, že se ve vězení chovali slušně, tak je propustili předčasně. To vždycky vyvolá diskuzi na téma, je opravdu ten soudní systém dostatečně tvrdý na tyto vrahy. A u nás to samozřejmě funguje stejně, protože i když máme doživotní tresty, tak vždy máte doživotní trest s možností propuštění po 15 či po 20 letech podle závažnosti toho trestu. Takže u nás je to úplně stejné. Nicméně, pokud se úplně nemýlím, a opravte mě, pokud se mýlím, myslím si, že u nás je to rozhodování, zdali pustit či nepustit doživotně odsouzeného vraha, když si požádá, taková docela tvrdá a nemyslím si, že v drtivou většinu spíše nepropustí toho vězně, než že by ho pustili. A je to takový pro mě upřímně až skoro nejděsivější druh vraha, protože jdete do nemocnice, kde vám není dobře a chcete si nechat pomoct, protože prostě sami si nepomůžete. A doktoři a vůbec zdravotní personál by měl být ten, do kterého vkládáte veškerou svou důvěru, vkládáte své tělo, své zdraví. A může se tam prostě objevit člověk, který místo toho, aby se vám snažil pomoct, se vám snaží úvozovkách pomoct a spíše se vás snaží zbavit. Takže tohle byl příběh andělů smrti ze Všeobecné nemocnice Linz v rakouské Vídni a oprášilo mi to trošičku jeden z těch prvních dílů Vražedné mysli, kterou jsem dělala právě o Petru Zelenkovi. A přijde mi trochu děsivé, jak jednoduché to ty ženy měly. Ano, musím zase také přiznat, že právě po těchto šílených případech se zdravotnictví, bezpečnost, vydávání léků a vůbec ta kontrola nad tím zdravotním personálem hodně zlepšil a šlo to opravdu dopředu. Škoda jen je, že se tohle to vždycky stane až potom, co se stane něco špatného. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo, budu se na vás těšit u dalšího dílu, doufám, že se zase spolu uvidíme, mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!